Vítejte u dalšího videa. Dneska si budeme povídat o téhle nesmírně zajímavé rostlině, která je tady vedle mě. Zajímavý je vlastně i její český název. Jmenuje se totiž ačokča, neboli papriko okurka. A jak sám název říká, speciálně ten druhý, tak tato rostlina bude mít něco společného s paprikou a s okurkou. Ano, je to tak, její plody totiž svojí chutí připomínají právě kombinaci těchto dvou zelenin. Ačokča je velmi bujně rostoucí liána, která začíná plodit o něco později než okurka, ale zase plodí až do zámrazu. Vytváří také velké množství květů, které mají takovou žlutavou, nazelenalou barvu. A kromě květů můžeme vidět i spoustu úponků, pomocí nichž se rostlina přidržuje na konstrukci nebo vůbec popíná. A celá ta rostlina je i velmi dekorativní a můžeme ji použít například i na popnutí pergoly nebo nějaké treláže. A tady už vidíme plody, které jsou celkem nenápadné, stejně zelené jako rostlina a vytváří se vždy v paždí listů. Plodů se na rostlině vytváří opravdu hodně a také velice rychle dozrávají. Nejlepší je sklízet ve velikosti zhruba kolem 5 cm, když jsou ještě pěkně zelené. Já sama ráda sklízím plůdky o velikosti kolem 1 cm. Jsou totiž jemnější, šťavnatější a výborně se hodí například do salátu nebo všude tam, kde je chceme konzumovat za syrova. Plody se dají samozřejmě i tepelně upravovat. Stačí jenom nakrájet a přidat do jakékoliv zeleninové dobroty. Hodí se například i do čalamát anebo na zavařování, podobně jako okurky. Po rozříznutí plodu uvidíme i velké množství semen. Plně vyzrálá semínka jsou sytě černá. Pokud je dobře dosušíme, tak je můžeme i příští rok použít pro výsev. Ačokča není hybridní a proto si kvalitní sazenice můžeme vypěstovat i z vlastního osiva. Ačokča je rostlina, která roste velice rychle a netrpí téměř žádnými chorobami ani škůdci. Výborně se tedy hodí do ekologických zahrad a do permakultur. Takže tohle byla ačokča. Doufám, že se vám video líbilo a děkujeme za sledování.